Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešní pořad nad dopisy posluchačů je trošičku jiný, než jste zvyklí. My jsme se domlouvali s válečným zpravodajem Milanem Zadělákem, který je momentálně se pohybuje po Krymu a okolí a sleduje tam pro mexickou televizi, jaká tam je situace. A zatím jsme se s ním nedokázali spojit, protože ono to je problematické. Musíme se s ním spojit po telefonu a aby byly možné psát SMSky dotazy, tak se to muselo udělat kombinovaně. Takže my budeme čekat, asi se nám Milan Zadělák ozve, protože on tam je problém s připojením. Voláme to po telefonu přes WhatsApp, tak s připojením na internet. Takže uvidíme, zda se nám to povede. To znamená, vysíláme to spolu s Martinem Dukátem. Já ho tady teďka zdravím. Ahoj, Martine. Já svému mikrofon. Já tě zdravím, Vladimír, já zdravím posluchače. Martine, zkus zavolat Milana Zaděláka, jestli se nám už ozve, protože jsme byli domluvení a už jsme spolu hovořili po telefonu, tak jestli tam se něco stalo, nevím. Nicméně, tak teď to vyzvání, uvidíme, jestli se nám Milan přihlásí, pokud ne, tak budeme holt čekat. Slyšíme se, Milane? Ano, slyšíme se. Takže já tě vítám tady u nás v živém vysílání ze Svobodného rádia a přeju ti dobrý podvečer. Vy tam u vás máte, teda ty jsi na Krymu, tak u vás tam už je, ano, myslím, 20 hodin, že jo? Ano, tady už je 20 hodin pryč a já zdravím tebe i všechny posluchače a chce se mi říct, že ze sluncem zalitého Krymu, ale ono to tak úplně není, protože já jsem tady něco přes týden a ještě jsem neviděl sluníčko. Tady pořád prší a teploty nejdou více jak přes 22 stupňů, takže Krym nedělá dobré jméno své pověsti a já doufám, že zítra pozítří už bude smešno a to by mělo být okolo 30 stupňů. Dobrý tak den, pane Zaděláku. My to tady máme trochu jiné, my tady máme teďka pěkně vedra. Dneska jsme tady měli skoro 33, nebo přes 33 tady, a to jsme 400 metrů vysoko. A teďka momentálně se na nás řítí nějaká bouřka, tak doufám, že nám nebude rušit vysílání. Milane, jaká je situace tam na Krymu? Budeme se potom jako bavit dál o té situaci. Jak tam Krymané snášejí ten konflikt, tu denacifikaci, jak to nazval Vladimír Putin, válka, jak to nazývá Západ, jak to snášejí Krymané, Milane? Ano, tak ta otázka je poměrně široká, já se pokusím na ní zrovna tak ze široka odpovědět. Já jsem se jenom bál, že se zeptá někdo na to, jak snáší obyvatele Krymu tady to špatné počasí, jo? Tak naštěstí se zeptám trošku jinak. Obyvatelé to nevnímají nějak zásadním způsobem. Tady jsem zjistil, že nálada obyvatelstva Krymu je velmi proruská. Já jsem se snažil získat i nějaký negativní názor někoho, kdo by vyloženě nepodporoval tu vojenskou akci ruské armády. A ptal jsem se hodně lidí, v podstatě každého, koho potkám, tak se mu snažím dávat takovéto otázky. Mm-hmm. Já jsem vlastně nepotkal vůbec nikoho, kdo by s touto akcí nesouhlasil. To znamená, že ta vojenská akce Ruské federace má obrovskou podporu místního obyvatelstva, o čem značí i fakt, že já jsem nikdy v životě neviděl pohromadě tolik písmen Z, které označují vlastně tu válku. Lidé to mají na domech, na oknech, na autech to vozí, já jsem všechno zdokumentoval, napotil. Ano, já to viděl, fotky, děkuju za fotky, já jsem je viděl. Takže vidíš, že mám pravdu. A v životě jsem tolik písmen Z na ničem neviděl. Zrovna tak u nás je mnoho těch ukrajinských vlajek, ale mohu zodpovědně říct, že těch písmen Z je u nás tady víc, než u nás v České republice těch ukrajinských vlajek. Tak taková je tady situace. Zhruba takto vnímají občané Krymu tu situaci. Má to nějaké, myslím, ekonomické dopady ta válka na situaci na Krymu, zásobování, zdražování, nedostatek plynu nebo nedostatek nafty, benzínu? Jak tam je vůbec ten život
během této války na Krymu, protože víme o tom, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský neustále vykřikuje, že si Krym vezme zpátky, třeba i násilím. Tak jak se to projevuje na tom životě na Krymu a hlavně, jak tam mají dodávky elektřiny a vody? Tak já jsem rád za toto otázku, i když mě trošku překvapilo, já už jsem tady něco přes týden a docela mě překvapilo, že jsem dostal otázku, jak jsou na tom obyvatelé Krymu s dodávkami elektřiny a vody. S dodávkami elektřiny jsem tam úplně normálně, jako u nás. S dodávkami vody není vůbec žádný problém. Ano, na Krymu se nedoporučuje pít voda z kohoutku, jenom na kafe převařená a jinak obyvatelé Krymu pijí vodu balenou. Ale to je tak jediné, co se k tomu dá říct. Ta ekonomická situace je zde taková, že já jsem sem přijel s tím, že bude problém sehnat nějaké základní potraviny, protože jsem slyšel v našich médiích, že zde je nedostatek základních potravin, všechno je drahé, tak jsem s tím sem přijel. No a byl jsem velmi překvapen, protože to, co jsem viděl v malých i velkých obchodech, tolik zboží nevídáme ani u nás v České republice. Tady je úplně všechno, co je u nás a mohu zodpovědně prohlásit, že ještě mnohem více než u nás. A ty to nejlepší. Všechno je víc jak o polovinu levnější. A pokud otázka stojí, zdali Krym má dostatek pohonných hmot, energií, tak ano. Nikde jsem neviděl žádné fronty na benzín, naftu. Je tady poměrně dostatek a litr benzínu a nafty tady stojí tak zhruba stejně jako u nás. Asi 50 rublů, jenomže v rublech. No, to je asi třetina. Když tady řeknu, že u nás v České republice stojí benzín nebo nafta okolo 2 euro, tak tomu nikdo nechce ani věřit. Někdo se směje, někdo kroutí hlavou, někdo si myslí, že si vymýšlím. Ale je to pro obyvatele Krymu naprosto směšná informace, že někde může stát benzín 2 eura, tak jako u nás. Takže mohu říct, že tady je vlastně všechno naprosto normálu, všechno funguje, zboží je dostatek, dokonce přemíra zboží. Já jsem to zdokumentoval, mám fotografie, já jsem nějaké i posílal, myslím ti už, tak možná můžeš dát na net, aby si posluchači rádia mohli dát obrázek, jak to vypadá. Ano. Já jsem se ptal na tu vodu právě proto, že ano. Na Krymu je problém se zásobováním vodou a právě proto byl postaven ten krymský most, neuvěřitelně krásný, neuvěřitelně rychle, kde kromě dalšího má být i přívod vody do Sevastopolu. A tak já jsem, mě tady ta otázka trošku překvapila, protože já jsem vůbec nečekal, nebo nevěděl, že by tady měl být nedostatek vody. Nic takového jsem nezaznamenal. Přes Krymský most jsem jel už dvakrát, naposledy dnes, asi před 10 hodinama. Most je v pořádku, je to vlastně takový dvojitý most, má 7 kilometrů na délku. Říká se mu taky Kerčský most, protože je hlavní města Kerč. Jezdí tam vlak a co mohu říct, probíhají tam velmi důkladné kontroly při vjezdu i výjezdu na tento most, co jsme se museli podrobit velmi důkladné kontroly. Prohlíželi auto, motor, zavazadlový prostor, nás osobně taky. Zhruba to probíhá tak jako na letišti mezinárodním. Ale dá se to pochopit, protože se říká, že Ukrajina plánuje na ten most zaútočit novými zbraněmi. Takže ta obezřetnost těch vojáků, kteří střeží ten most, je naprosto pochopitelná. Ale pokud jde o nějaký problém s vodou, tak s vodou není na Krymu vůbec žádný problém. Není. Tak to já slyším. Protože bez vody není života. A právě o tom právě Volodymyr Zelenský prohlásil, že potřebuje dalekonosné houfnice a rakety, aby zbořil nebo napadl ten krymský most. Jakým způsobem se Ruská federace, protože Krym patří pod Ruskou federaci, jakým způsobem to chtějí bránit? Já vím o tom, že se to dá ubránit ze země, dá se to ubránit z moře, dá se to ubránit ze vzduchu, ale jestliže tam teď mají dostat Ukrajinci ty dalekonosné rakety od Spojených států nebo od Anglie, tak jak se
oni můžou bránit, aby ten most oni nepoškodili. Jakým způsobem vlastně se to dá bránit? Vladimíre, tady už po mně chceš, abych prozrazoval vojenské tajemství, které ani já sám nevím, ale já jsem samozřejmě tuto otázku pokládal lidem, dokonce jsem včera mluvil i zástupcem velitele milicí a tuto otázku jsem mu dával také a bylo mi řečeno, že tento most, jak si sám říkal, bráněn velice dobře ze vzduchu, z moře i ze země. Mm-hmm. Ale podrobnosti nevím, ale když se přijíždí onen Kerčský most, tak je vidět při výjezdu na těch vyšších kopcích, které jsou kolem, je tam vidět technika vojenská, co tam systémy. Dokonce i když se jede po tom mostě, tak tam jsou takové zábrany, které brání ve výhledu na moře právě několik desítek vojenských lodí, které jsou chvílema i velice dobře viditelné. Mm-hmm. A bylo mi řečeno, že ruská armáda tento most chrání velmi zodpovědně a všichni věří tomu, že ruská armáda tento most dokáže ochránit, že kdyby nakrát Ukrajina nakrásně dostala ty zbraňové to schopni tyto rakety nebo náboje, které letí, sestřelit a zlikvidovat ještě větší. Mm-hmm. No, otázka je, zdali je to pravda. Jak jsem to tak já viděl, tak bych řekl, že to tak je. Jasně, ty jsi tam viděl, jak to tam mají obšancované těmi obranými zařízeními. No. Ty nejezdíš jenom po Sevastopolu, jezdíš také na venkov? Ano, já zrovna teď dneska jsem opustil Krymský poloostrov a jedu se podívat do města, které už je v Ruské federaci, které už není Krym, protože Krym je samostatná republika Krym. Ano. A já teď mířím do Rostova na Donu. Teďka jsem asi 80 kilometrů od Rostova nad Donem na takovém parkovišti. A jsem zvědav, jak to bude vypadat v normálních městech, ale po cestě jsem na cestě už od rána. A po cestě jsem stavil v několika městečkách menších, v několika vesnicích, takže mám i slušný obrázek, jak to vypadá na vesnicích mimo ostrov Krym. Já jsem například přistál letadlem ve městě v Soči, které je asi 800 kilometrů od Simferopolu, od Krymského poloostrova, takže jsem měl i to srovnání, to vlastně olympijské městečko Soči, že jo? Tam je veliký olympijský stadion, krásný park. Dalo by se říci, že taková výkladní skříň Ruské federace olympijské. Jsem byl zvědavý, jak to vypadá jinde. Teďka se jdu podívat právě do toho Rostova, ale co jsem viděl do této chvíle, tak vše vypadá úplně normálně. Pokud se chci zeptat na to, jak to vypadá na vesnicích, tak zhruba tak, jako to vypadá v České republice na vesnicích. Pokud si někdo myslí, že tam zastavil život a čas někde před 150 lety, tak to rozhodně není pravda. Tak to já jsem nemyslel. Já jsem myslel na tom, jak tam ti lidé právě vnímají ten konflikt, protože přece jenom ten konflikt požírá hrozně moc životů mladých kluků nebo vojáků s obou stran. Já jsem někdy četl teďka, že a bylo to ze zdrojů Spojených států tedy, že už na 100 tisíc ukrajinských vojáků a 20 až 30 tisíc ruských vojáků je po smrti během toho konfliktu od 24. února. A v podstatě nám to tady rezonuje s každým dnem. Tady není jeden den, aby se nemluvilo o válce na Ukrajině. Tak by mě zajímalo, jak to vnímají právě ty Rusové. Já jsem teďka asi 20 vteřin neslyšel. Byl malý výpadek. No, můžeš jednou zopakovat otázku, pokud nějaká padla? Ano, padla. Já jsem říkal, že jsem myslel, jak se lidé dívají, jak na Krymu, tak v Rusku, na tu válku, vzhledem k tomu, že u nás není jeden jediný den, aby to nebylo na titulních stránkách. Tak, tady asi nastal výpadek zřejmě. No, počkáme. Takže ano, je to komplikované, protože se nemůže volat po normálním telefonu, musí se volat přes už se slyšíme. Už opět slyším. Takže ještě jednou, u nás ta válka probírá ve všech sdělovacích prostředcích i mezi lidmi každý den.
Já mě by zajímalo, jak to je v tom, jak na Krymu, tak v Ruské federaci mezi těmi lidmi. Baví se o tom, nebo to nevnímají, nebo to schválně přecházejí? Jak to tam je? Vnímají to lidé velmi intenzivně. Lidé, kdybych měl hovořit o tom, jak to vnímají lidé speciálně na Krymu, nevím, jak v celé Ruské federaci, ale mohu hovořit za obyvatele Krymu, nebo ne za ně, ale jak oni to vnímají. Tak jediné, čeho se bojí, že by Ukrajina mohla opravdu pomocí západních zbraní nějakým způsobem ohrozit ten Krym. Jak už jsem říkal, ta operace ruské armády má mezi obyvateli obrovskou podporu, ale já bych spíše se zmínil o dopadech těch sankcí, které Evropská unie dělá na Ruskou federaci. Protože pokud je o ten válečný konflikt, tam je to jasné. Naprostá většina lidí podporuje ruskou armádu a na autech a na autobusech městské dopravy jsou velké písmena Z a tam je napsáno svoje neopustíme. Našich neopustíme. A má to na autech takových 70-80% lidí. Je to na parákách, což znamená, že ty lidé to tam nosí dobrovolně. Jo, nikdo je k tomu nenutí. Dokonce i riskují, že tady jsou prý, jak jsem slyšel, nějaké skupiny Ukrajinci, nějaké teroristické skupiny a hrozí, že auto, které je označeno písmenem Z, je polito barvou do rána a podobně. Takže to pro ty majitele těch vozů znamená nějaké menší riziko poškození toho vozu. Nicméně nikdo se toho nebojí a všichni hrdě vozí na svých vozech písmeno Z, což znamená země, podpora země. Druhé písmeno, které jsem viděl na nákladních vozech armády, je písmeno V, co znamená vzduch, vzduch. Ty písmena jsou viditelná V a Z. Tak a ty dopady těch sankcí na Ruskou federaci jako takovou? Ano, já když se zeptám lidí, jak vnímají ty sankce, tak naprostá většina lidí se začne smát, že sankce jsou naprosto v pořádku, jen ať přijdou ještě další, protože není potřeba s Evropskou unii, s Evropou a Západem se nějak bojovat, stačí počkat rok, dva a Evropa se... Lidé mi odpovídají otázku, proč se vlastně Evropa zabíjí sama sebe. Tak to se mě tady lidi ptají a smějí se. Ano, ano. Jo? A praktický dopad těch sankcí je takový, co jsem zjistil, že zboží se mírně zdražilo, ano, některé, ale ne některá zásadním způsobem. Podle jejich slov je to znamená mírný diskomfort, ale všeho je dostatek a není to nic strašného. Takže obchody jsou plné zboží, je malinko dražší, ale nic tragického. Takže to je asi dopad těch sankcí. Elektřiny je dost, benzínu je taky dost, energii taky dost a dokonce mi lidé říkali, až Evropa dopadne tak, že nebudete mít čím topit, tak na Krym bydle tady bude vždycky. Tak to se k tomu staví místní lidé. Tím sankcím. Jaká je tam životní úroveň ve srovnání s naším průměrem? No, takhle, těžko říci. Lidé zde žijí úplně normálním způsobem života. Dalo by se říci, že je to srovnatelné s Českou republikou. Bude o tu životní úroveň, tak všechno je více jak o polovinu levnější, ať už je to benzín, energie, nebo zboží v supermarketech. Ale když říkám A, je potřeba říct také B. Jejich plat činí zhruba 10 000 korun. Takže je potřeba dát i takto. Takže i patelé Krymu nebo Ruska, to není zas tak úplně levné. Ale je to srovnatelné s našimi cenami, a myslím, že naše ceny, naše životní úroveň v Čechách bude asi brzo nižší než úroveň, životní úroveň obyvatel. Já to vidím tady. Já se toho obávám taky, protože ty dopady těch sankcí na český průmysl a dopady těch nesmyslnost. Zeptám se, Česká republika podle oficiálních míst je zařazená mezi nepřátelské státy Ruské federace. Já se nedivím. Ale ano. Jak vnímají Českou republiku a české lidi, jak vnímají ti obyčejní lidé, se kterými jsi se bavil? Já ti, Vladimíre, moc děkuji za tuto otázku. To je téma, které jsem chtěl otevřít, málem bych na to zapomněl. Já jsem trošičku
obavami a určitým despektem přistupoval k lidem, a když si mi měli říct, že jsem z České republiky, že jsem novinář, které vlastně je taková jakoby nepřátelská země, jsem si toho velmi dobře vědom. A k mému překvapení, na mě tady nikdo neútočil. Já jsem dnes ráno například on se mě na něco ptal, já jsem mu řekl, že jsem cizinec, ptal se mě odkud, já jsem mu řekl, že jsem novinář z Česka, z Prahy a že se tady snažím zreportovat situaci, jaká tady panuje. On mi podal ruku a řekl, že kdykoliv budu potřebovat takovou informaci, že mě rád sdělí, že tady obyvatelé jsou si dobře vědomi toho, že na západě se lidem neříká všechno, anebo se dokonce lže. Všichni to tady vědí. A všichni mě říkají, že dobře vědí, že Česká republika, tam žijí normální lidé, kteří jsou stejní jako oni. A všechny ty negativa jsou vlastně výsledkem vládní politiky a politiky Spojených států. Takže lidé, běžní lidé, vnímají nás Čechy velmi pozitivně. Já jsem se nesetkal s žádnou negativní reakcí na moji osobu, že se mi tady snaží pomáhat, všichni mi ochotně poradí. Takže sám za sebe mohu říct, že mě jako Čecha tady vnímají všichni velmi pozitivně. Všichni mi rádi ochotně odpoví, dokonce vojenští představitelé souhlasili s rozhovorem na kameru, na všem mi ochotně odpověděli, což jsem ani nečekal. Takže nás vnímají obyvatelé Krymu velmi pozitivně, jako normální lidi. Nesouhlasí samozřejmě s politikou, s naší politikou, ani s politikou Evropské unie, ale jako lidi lidského hlediska nás vnímají pozitivně. No, já právě jsem se bavil teď o víkendu s jednou paní, je to rodilá Ruska, která tady žije přes 30 let, je české občanství, a tam mi říkala, jaké má problémy i v zaměstnání, protože je před důchodem, protože oni ti na ní chtějí, aby odsoudila tu agresi Ruska, a ona říká, že se o tom nebude bavit, že ať si to říká každý, kdo chce, co chce, ale v podstatě říká, že tady se pomalu bojí promluvit, protože ať se říkám, je tady 35 let, ale přece jenom podle řeči pozná, že to je Ruska, že jo? A ano. Takže ta averze vůči těm Rusům tady existuje, dokonce jsem četl v mainstreamu, že ruští studenti mají velké problémy na našich školách, že je chtějí vyhodit, a nesmějí studovat některé obory, které by byly, které by pomáhaly Rusku v rozvoji, tak ty nesmíš studovat. Tak je to naprostý rozdíl mezi tím, co říkáš ty, že ti Krymané v podstatě a ti Rusové proti nám nemají vůbec, jako proti lidem vůbec nic, na rozdíl od našich lidí, kterých tady je strašná spousta, kteří by nejradši na Rusko hodili atomovou bombu. Ano, to je pravda, a ono je to do jisté míry způsobeno i vlastně informovaností našeho obyvatelstva, protože lidé jsou v podstatě závislí jenom na tom, co slyší v mainstreamu. A z našich médií mainstreamových slyší pouze to, že Rusko je špatně, všechno, co je z Ruska, je z pekla, a jediné správné informace a správná politika přichází od prezidenta Zelenského. Já bych chtěl tomu dodat jenom to, že jsem zjistil, že Rusové, nebo alespoň obyvatelé Krymu, jsou ohledu velmi tolerantní. Nejenom, že berou mě jako člověka z Česka, ze západu, vlastně z nepřátelské země, berou mě velice pozitivně, hovoří se mnou velmi ochotně. A dokonce jsou velmi tolerantní i vůči Ukrajincům, protože tady jsem byl překvapen, jsem viděl na ulicích auta s ukrajinskou poznávací značkou. A jsem se, jak je to možné, jak je možné, že tady jezdí klidně auto s ukrajinskou značkou, nepřátelskou, tak po Simferopolu, po Sevastopolu, a nikdo jim nedělá žádný problém. A bylo mi řečeno, že pokud jsou to normální Ukrajinci, kteří nechtějí bojovat, kteří nemají proti Rusku nic, tak proč by tady pro Boha nemohli být? Nikdo jim vůbec nic nedělá. Ale pakliže by dělali nějaké nepřátelské akce nebo tak, tak samozřejmě by s ní policie zasáhla. K tomu ještě dodám, že já jsem hovořil o těch kontrolách na Krymsku. Auto kontrolovali velmi důkladně, ale auta s ukrajinskou značkou, asi tři tam byly,
tak byly, ty byly odstaveny trošičku jako bokem a kontrolovali je ještě o něco důkladněji než auto s registrační značkou Ruské federace. Hmm. Že jsou samozřejmě obezřetní, protože Ukrajina je určité bezpečnostní riziko pro Ruskou federaci a pro Kryman. Nicméně, jako Ukrajinec, i člověk, který řídí auto s ukrajinskou značkou, tady může pohybat poměrně bezpečně a nikdo žádné útoky nedělá. Je bohužel mrzí za Českou republiku, že u nás to funguje stejně. Já jsem slyšel od lidí, že s Ruskem se nedá bojovat, tady nikdo nechce bojovat s Evropskou unií, že všichni se těší na to, až se situace uklidní a jsou ochotní s Českou republikou obchodovat, chtějí s přátelské vztahy. A bohužel Česko, nebo politici v Česku toto nechtějí. Tak tolik k této otázce. Další věc, když jsi tady hovořil o tom, že kontrolovali ty auta s ukrajinskou značkou důkladněji. Dostali jsme informace, nebo jsou tady z toho alternativních médií, probleskují informace, že se tam objevuje určitý destrukční oddíly ukrajinské armády, a které tam jsou v podstatě infiltrovaný na tom Krymu a ty tam mají jakoby zavádět rozkol a sabotáž a tak dále. Setkal jsi se s něčím podobným, že by se toho lidé obávali, anebo že by tam opravdu nějaké takové, protože něco podobného bylo v Donbasu, že v Doněcku a v Luhansku, že tam se tam infiltrovali a zabili tam třeba toho náčelníka nebo velitele nějakého jednoho legendárního doma. Neděje se něco podobného taky na tom Krymu? Ano. Lidé mi říkali, že samozřejmě tady pohybují diverzní skupiny. Je tady, já už jsem o tom trošku hovořil, už jsem to téma i nakousil, že tady jsou pokatéři, diverzní skupiny, mají za úkol destabilizovat tu situaci, vnášet strach. Lidé se míry bojí teroristů, ale ještě jsem žádný takový útok nezaznamenal. Ale to neznamená, že se nestal. Takže podle mého tady ty diverzní skupiny opravdu jsou, operují, lidé se jich bojí, ale řečeno slovy České televize, tuto informaci nelze ověřit z nezávislých zdrojů. Hmm. Osobně jsem se s tím nesetkal. Ale lidé se toho bojí, to je pravda. Jak funguje sdělovací prostředky na Krymu? Můžou tam lidé v podstatě chytit? Třeba tady u nás vypli ruskou televizi. Jo? Ano. Takže jestli něco takového se děje i na tom Krymu nebo v Rusku, že by tam vypínali třeba z západní nějaké stanice a tak dále? Ano, toto informaci mohu potvrdit. Opravdu se tady legálním způsobem nedá chytit západní vysílání z České republiky. Samozřejmě nelze. Já přes moji aplikaci kupodivu se na Českou televizi a na všechny naše kanály, ale je to aplikace. Jo, ta blokovaná není. Ale pokud jde o normální lidi, tak ty... Ale lidé ty informace mají, protože oni používají mobilních telefonech, odstranit tu blokaci, takže ty informace mají. A pokud jde o oficiální média, tak ruská televize pravidelně informuje o situaci na frontě, o situaci v Evropské unii a každý večer nebo každou noc vysílají projev pravidelně prezidenta Putina. Já jsem se na ty informace díval a mně nepřipadají tak úplně lživý. Samozřejmě ta propaganda tam existuje, spoustu věcí nejde ověřit. Ale některé informace o nás, o Evropské unii, se shodují s tím, co vysílá naše televize. Ale když už říká naše sdělovací prostředky A, měla by říct také B. A tady se dostávám na úplně jiné téma, o kterém jsem chtěl hovořit, protože já osobně jsem viděl dnes a včera mnoho reportáží na našich televizních obrazovkách o tom, jak ruská armáda zaútočila raketou na hlavní město Ukrajiny, na Kyjev. Tam nějaký raketový útok, který dopadl na jednu budovu, měl tam být jeden mrtvý, jedna zraněná žena. Můžeš mi tuto informaci potvrdit?
Ano, tady ta informace byla, ale ta už je staršího data. Nejnovější informace tady je, že se ruská nějaká velká raketa trefila v nějakém městě ke Kačmarnok nebo tak nějak obchodní centrum, kde bylo prý 1000 lidí a bylo tam video, jak ta budova hoří. Ano, tak toto informace potvrzenou nemám. Já jsem viděl v našem mainstreamu na naší televizi, myslím, že to vysílala Česká televize a CNN Prima News, reportáž o tom, jak ruská raketa v Kyjevě obytného bloku. Samozřejmě, že nechyběla informace, že zažena školka, samozřejmě cílně. Ale já bych chtěl k tomu říct to, že já jsem vlastně, když jsem přijel, tak ve městě Simferopol byla slyšet obrovská exploze. Nikdo nevěděl, co se stalo. Všichni tu exploze slyšeli. Zadunilo to celým Simferopolem, který není vlastně úplně u moře, asi 100 kilometrů od moře, od města Sevastopol. Já jsem se ptal, co to bylo za explozi. A lidé říkali, že ukrajinská raketa dopadla do Azovského moře. Mně to bylo trošku zvláštní, protože jsem si myslel, že Ukrajina nejspíš zkoušela nějakou novou zbraň, proč by jeli do moře, že? Ale fakt, že ta exploze byla slyšet v Simferopolu a všichni obyvatelé Simferopolu tuto exploze slyšeli, mi přišla něco zvláštní. Říkám si, co to muselo být za munici, když to bylo slyšet až ve městě Simferopol. Protože pokud to neví někdo, tak Simferopol je od toho Azovského moře vzdálen 280 až 300 kilometrů. Co to muselo být za munici? No a dneska jsem se dozvěděl, že ukrajinská raketa zasáhla rutnou plošinu v Azovském moři. Bylo vypáleno několik raket, je tam 7 nezvěstných, nějakcí mrtví lidé. Tak se nám to vypadlo zrovna v tom nejzajímavějším, tak doufám. On to pan Zadělák řekne asi znova možná. Že se nám zase Ivan Milan ozve. Tak. Takže jinak, vážení přátelé, využiju této příležitosti a vy můžete psát, nemůžete volat, teda, protože máme telefon obsazený, ale můžete psát SMSky na známé telefonní číslo do studia Beta z dotazy na pana Milana Zaděláka. Protože tak. Spojení nám vypadlo, tak jsem to nahodil znova. Já jenom dodám, že ono se nedá normálně telefonovat, protože v celé Ruské federaci nefungují české simky. A to znamená ani s tou aplikací, já nevím, jak se to nedává, aby mohli volat ciziny. Takže se to musí dělat právě přes ten WhatsApp, přes internet. Halo, slyšíme se? Tak, už se zase slyšíme. Tak posledně, co jsme slyšeli... Já teda slyším velmi špatně, v podstatě vůbec nerozumím. My teda slyšíme celkem solidně. Milane, slyšeli jsme posledně, že zasáhla ta ukrajinská raketa tu ropnou plošinu v Azovském moři a že tam byli nějací mrtví a nezvěstní. To bylo poslední, co jsme slyšeli. Ano, poslední moje informace je, že je tam v tuto chvíli 7 nezvěstných, po kterých v tuto chvíli pátá vrtulník MI-8. Doposud nevím o tom, že by někoho našel. Dá se předpokládat, že tam bude 7 mrtvých, protože jsou nezvěstní. Když dopadne raketa na ropnou plošinu a nikoho nenajdou, tak dá se zřejmě usoudit, že to asi ty lidé nepřežili. Ale co jsem chtěl říct, ten útok na Kyjev raketový, tak byl vlastně odvetnou akcí za tento útok na tu ruskou mašinu. To si myslím, že ta informace se dostala, že? Ne, ono se to hrozně zhoršuje. Zeptám se tě, je pravda, jak jsme se dočetli zase na alternativních webech, že ano. V případě, že kdyby Ukrajina se vehementně třeba s těmi francouzskými houfnicemi Cezar a dalšími těmi americkými raketami zaútočili na Krymský nebo Kerský most, tak že ruská strana odpověděla, že by použila zbraně, které by nebyly jaderné, ale měly by podobně ohromující účinek.
Dá se tato situace nebo tato informace nějakým způsobem ověřit nebo ověřovat si to nějak, protože my to slyšíme z jedné strany a nevím, jestli je to pravda nebo jestli je to fake. Ano, tak já mohu za sebe tuto informaci potvrdit. Máme stejné informace, i když každý z úplně jiného zdroje. Já mám od místních obyvatel. Ptal jsem se na tuto otázku i vojenských představitelů zde a bylo mi řečeno, opravdu, kdyby se podařilo Ukrajině rozstřelit Krymský most, tak ruská strana by použila zbraně, které ještě nepoužila, které sice nejsou jaderné, ale je to vlastně takový předchůdce jaderné zbraně. A bylo mi doslova, že kdybych citoval, tak tato zbraň dokáže zničit, jedna zbraň dokáže zničit půlku města. Tato zbraň je sice zakázaná ženevskými konvencemi mezinárodním, ale Rusko je připraveno je použít v případě, že by Ukrajina střelila na Ukrajinu, na Krymský most a podařilo se jeho nějakým způsobem porušit. Takže Rusko výrazným způsobem nedoporučuje Ukrajině střílet na Krymský most, protože následoval by tento útok, to, což by tady bylo potvrzeno. A otázkou je, jak by reagovala Ukrajina, jak by reagoval Západ. Myslím, že tady už je to pohyb na velmi tenkém ledě a už jsme jenom krůček od velké světové války, potažmo jaderné války, a ta situace už přestává být zábavná, začíná to být velmi nebezpečné. To je můj názor. Nejenom tvůj, toho se bojíme všichni. Nemáš tam nějaké náznaky, protože určitě tam sleduješ televizi nebo tisk, nemáš nějaké náznaky, že by se konečně přestalo zabíjet navzájem slovanské národy? Je to největší tragédie, že se vybíjejí navzájem slovanské národy. Přesně to, ano, co se mělo stát už za druhé světové války, kdy se prováděla genocida Slovanů ve velkém, tak ano, teďka se to naplnilo v tajné sny těch šílenců, že se začnou vybíjet dva slovanské národy navzájem. Nemáš nějaké informace o tom, že by se snažila jedna nebo druhá strana konečně přestat střílet a sednout si a jednat o tom, že by ta válka mohla skončit a za nějakých podmínek, které by byly výhodné pro obě strany? Ano, moc rád bych v tuto chvíli řekl, že Ruská federace se chystá k jednacímu stolu zasednout, ale bohužel tuto informaci nemám. Je to informace, je to otázka pro mě naprosto zásadní a je to úkol pro mě číslo jedna. Pokusí se zjistit, kdy skončí a co vlastně Rusko chce dosáhnout. Já se na to ptám v podstatě úplně každého a dostává se mi bohužel pořád stejné odpovědi. To nikdo neví, na to se musí zeptat pana Putina. To ví jedině prezident Putin. Nikdo neví, co vlastně Rusko chce, kde to skončí. Takže ta ochota k míru je minimální. A pokud vím, tak i Česká republika a země Evropské unie a Západ všeobecně mají podobnou nevůli jednat s Ruskem. Chtějí, vlastně Západ velmi, velmi podporuje Ukrajinu v tom boji. Dodává jim zbraně, dodává jim politickou vůli. Ta Ukrajina je velmi podporována a tady jsem slyšel názor, že válka potrvá do posledního Ukrajince. A lidé doufají, že už tam těch Ukrajinců není moc. Tak toto jsem takhle, tak to tady zjistil. Tak to se tady říká už ještě před tím, než to vypuklo, od té doby, co začaly ty Azov, ty prapory Azov a další tyhle ty banderovské jednotky, co začaly v podstatě s genocidou etnických Rusů na východě Ukrajiny, než se rozhořela občanská válka mezi Doněckem a Luhanskem, tak už tehdy jsme říkali, že to hrozí v podstatě válkou Západu, Spojených států, Velké Británie, tedy Anglosasů, Evropské unie a především Německa jako vůdčí síly čtvrté říše, takže to bude zřejmě válka do posledního Ukrajince. Ale přece ti lidé na té Ukrajině nechtějí bojovat. Já jsem se dneska doslechl,
že tam dokonce ti verbíři nebo ty jednotky, které tohleto policisté nahánějí ty mladé Ukrajince po barech a po všem možném, násilím je odchytávají, odvádějí, protože oni nechtějí do té války, ty normální kluci, já se jim nedivím. Já se to pochopím, kdo by chtěl do války, ale tady chybí politická vůle. Tady ta neochota k tomu míru je do jisté míry i tím, že je známo, že prezident Zelenský nehodlá přistoupit k žádným mírovým rozhovorům. On řekl a stále to opakuje, že chce dobít všechna města zpět, o které přišel v poslední době, a dokonce chce Krym, nehodlá dělat žádné územní vstupky. Já se to skoro ani nedivím, že nechystá žádné mírové rozhovory, pokud Ukrajina nechystá tady nic. Z mého hlediska tady chybí základní vůle k tomu jednání, a to s obou stran, teda, aby byl objektivní. Rusko nechce jednat, Ukrajina nechce jednat, Západ nechce jednat. Západ podporuje prostě Ukrajince, aby bojovali, a Rusku asi nezbývá nic jiného, než proti Ukrajině bojovat. Takže dokud nebude ta politická vůle, tak se míru ani nedočkáme. Takové střízlivé odhady, které jsem zachytil tady od místních lidí, jsou takové, že válka bude trvat zhruba ještě tak 2 roky, možná i 3. Ne v takové intenzitě jako teď, ale tak, jak oni říkají, čuču, tak trošičku. Ale bude to ještě nadlouho. Takže ten mír je z mého pohledu v nedohledu. Ano, oni taky. Samozřejmě to je taktika. Západ chce udělat opotřebovávací válku, tak, aby se Ruská federace v podstatě úplně, řekl bych, vydindala ze všech rezerv, no a pak by byla slabší. Ovšem na druhou stranu zase jsem dneska četl a bylo to napsané, myslím, že v New York Times, o tom tu převzato, že ono, Ukrajině nedochází jenom ta vojenská lidská síla, ale docházejí jim i ty materiální zásoby, protože Rusko je schopné denně dodávat 50 tisíc dělostřeleckých nábojů, zatímco Ukrajina jenom 5 tisíc. To je desetinásobná převaha. A za prvé a za druhé, Západ, včetně České republiky a Německa, mám na mysli zásoby ještě z Varšavské smlouvy, už se vydali ze všeho vojenského šrotu Varšavské smlouvy a starých zásob, které tam poslali. Ty byly zničený. No a teďka už docházejí tomu, i tomu Západu docházejí v podstatě zbraně na to dodávání, protože ti Rusové je ničejí tak rychle, že se to nestačí dodávat. Ano, já jsem dnes o tom mluvil s jedním pánem i s jednou paní, a ti mi říkali, že vlastně není otázkou, kdo vyhraje. Tam je tady jasné, že Ukrajina prohraje. Ale otázkou, kdy Ukrajina prohraje. Víme, u nás se říká, že Rusku dochází dech, že Rusku dochází vojenské prostředky, Rusku dochází zbraně, používají starou techniku. Tak já tady osobně potkávám na ulicích hodně kolon z nákladních vozidel vojenské techniky s označením písmene Z, a vůbec to na mě nepůsobí dojmem, že by Ruské federaci cokoliv docházelo, až jsou to pohonné hmoty, logistika, zbraňové systémy, lidi. A dokonce lidé mi říkají, že Rusko je tak veliké, že vlastně mu nikdy nemůžou dojít peníze ani technika. Že vlastně jenom mají zbraně, které jenom nechtějí použít, ale až někdo probudí toho ruského medvěda, tak už bude pozdě a nikdo ho nedokáže potom dostat zpátky. Vlastně. Je to opravdu smutné povídání, protože já nemám rád žádnou válku, a znova opakuju, informace, které jsem tady uváděl, tak jsou převzaty ze západních zpravodajských médií, protože tam třeba, co je zajímavé, Milane, že ve Spojených státech se o válce na Ukrajině píše mnohem otevřeněji a objektivněji, než to máme tady u nás v České republice. Ano, je to, já jsem myslel tím, že naše vláda plní příkazy z Evropské unie a zejména ze Spojených států ještě dříve, než ty rozkazy vůbec přijdou, velmi ochotně. Neumím si to vysvětlit, nevím, proč to naše vlády dělají.
proč jsou tak agresivní, protože já jsem slyšel i názor, že kdyby Ukrajinu napadl kdokoliv jiný než Rusko, tak by v podstatě česká veřejnost ani o žádné válce nevěděla. Bylo by to takové strohé informace někde v kraulu dole malým písmem, tak jako to bylo v roce 2015, 16, 17 v bojích o Doněck, Donbas, kdy to vůbec nikoho nezajímalo. Vlastně to byla občanská válka, kdy Ukrajinci bojovali proti Ukrajincům, kteří nechtěli být už Ukrajinci, abych to řekl takhle zjednodušeně. A nikoho to u nás nezajímalo. Ale protože Ukrajina bojuje zrovna s Ruskem a nebojuje s nějakou Litvou, Azerbajdžanem a podobně, tak je to velké téma pro celý svět. Je to, že bojuje Rusko s Ukrajinou. Přesně tak. Rusko má totiž už řadu století jednu ohromnou smůlu. Ono má největší zásoby nerostného bohatství na země kouli. A to je takové lákadlo především pro Brity, že tomu nedokázají odolávat a snaží se o to už pomalu 200 let. Ale zeptám se tě jinak, jestli pak také lidi hovoří o tom, že tady jsou snahy Polska utvořit jakousi polsko-ukrajinskou unii, čímž by Ukrajina automaticky se stala členem NATO a automaticky by se stala členem Evropské unie. Jestli pak toto tam lidi vnímají jako nebezpečí, protože tím pádem by Polska s Ukrajinou dosáhlo obyvatelstvem na úroveň Německa. Ono, místní obyvatel, samozřejmě hovořil jsem s lidmi o tom, tady lidi ani politiky netrápí ten fakt, že Ukrajina mohla být člen Evropské unie. To nikoho netrápí. Spíše lidé hovoří o tom, a je to, berme to z rezervu, je to taková šuškanda, je to neověřená informace, ale mluví se o tom, že existují tajné dohody, že si Polsko veme část Ukrajiny, Maďarsko, možná i Rumunsko, část si vezme Rusko a taková bezvýznamná část s bezvýznamnými městy zůstane Ukrajina jako členská země Evropské unie. Tak to jsem to slyšel. Ale říkám, je potřeba to brát jako neověřenou informaci, jen tak pro zajímavost, co se říká mezi místními lidmi tady v Rusku a na Krymu. No já jsem to slyšel něco podobného taky, protože v podstatě proto taky Maďarsko dávalo některým obyvatelům té podkarpatské Rusy nebo zakarpatské Ukrajiny maďarské pasy. A bylo to v oblastech, které dřív patřily pod Rakousko-Uhersko. Takže a Poláci ty samozřejmě nikdy nemohli překousnout, že se ruské hranice vrátily na původní prvoválečnou Kurzonovu linii a neustále pokukují po Lvovu, že jo? Ano, ale tady už se dostáváme na takovou hranici faktů a spekulací. To já nemohu to potvrdit, jak nikdo neví, co bude, jak ta válka dopadne, jak to skončí, jestli to skončí neexistencí Ukrajiny, anebo svrchovaností Ukrajiny, případně, že bude Ukrajina členskou zemí Evropské unie. Já si osobně nedokážu představit Ukrajinu jako členský stát Evropské unie, protože sám jsem tam působil jako novinář v letech 2015, 16, 17. Vím, jaká je tam korupce, jaké je tam nevymahatelné právo, jaká je tam situace, že tam vládnou oligarchové. Taková ta země, si myslím, není zdaleka připravena na vstup do Evropské unie a dokonce ani na to být kandidátskou zemí. Tady se o Ukrajincích hovoří jako o bílých cikánek, tak to o nich lidé zde uvažují. Vidíš, já teď si předběhl na tu otázku. Já jsem se tě chtěl zeptat, jak vnímají lidé, seš na Krymu teďka, takže na Krymu, jak vnímají obyčejné Ukrajince, ale ty, kteří jsou plní nenávistí vůči všemu, co je ruské. Ono, tam je rozdíl mezi Ukrajincem a Ukrajincem. Jinak se stavějí lidi ruské etnikum, které je povětšinou na Oděse a tam dole. No. A jinak se stavějí v Haliči. Jak to vnímají? Mluvil jsi s někým z obyvatel normálních řadových lidí na Krymu, jak vnímají rozdílnost
postojů vůči Ruské federace ukrajinského národa? Ano, toto téma já otevřu pokaždé, když narazím na někoho, kdo je ochoten se se mnou na toto téma bavit. Mohu říct, že Rusové jsou velmi senzitivní na rozdělování těch Ukrajinců. Oni velmi dobře vnímají, kteří Ukrajinci nejsou agresivní, kteří nechtějí bojovat s Ruskem, a také vidí ten velký rozdíl mezi lidmi z Ukrajiny, kteří jsou agresivní váleční štváci, kteří chtějí bojovat. A oni to velmi dobře vnímají. Já už jsem toto téma trošku nakousil. Pokud Ukrajinec přijede sem a nemá špatné úmysly, tak je tady vnímán obyvatelstvem velmi pozitivně. Nikdo se na ně nebude mračit, každý mu poradí s cestou, lidé jsou ochotní, dokonce i uprchlíky z Ukrajiny ubytovávají, pomáhají jim. Takže to velmi dobře vnímají právě tyto rozdíly. Říkají, že ten východ Ukrajiny je z jejich pohledu, tam žijí takový, jakoby, oni říkají, lepší Ukrajinci, inteligentnější. Ten západ té Ukrajiny od Kyjeva na západ, tam už je to tam horší, tam už vnímají Rusové a obyvatelé Krymu Ukrajince jako spíše fašisty, protože oni tam měli ten batalion Azov, hlásí se k banderovským odkazům, tak oni vnímají jako fašistický stát ten západ té Ukrajiny. Ale ten východ vnímají jako normální lidi, protože spousta těch Ukrajinců, kteří žili na východě té Ukrajiny, tak oni hovořili rusky, a čím blíže k té východní hranici, tím blíže ti Ukrajinci mají k Rusku. A proto ti Ukrajinci před tou válkou utíkají směrem sem do Ruska, protože oni čekají na to, až je Rusko z jejich pohledu osvobodí. Rusko to také vnímá, že osvobozují ta území. A ti lidé buď tam zůstávají a čekají na to, až ruská armáda osvobodí, až budou Rusko, až dostanou ruské pasy, a nebo druhý případ, mají strach z té války, bojí se o život a proto z té oblasti utíkají a utíkají směrem na východ do Ruska, utíkají na Krym. Tady těch běženců taky není úplně málo. Ale samozřejmě jsou i lidé, kteří chtějí být na Ukrajině, chtějí se hlásit k tomu západnímu způsobu života. To jsou právě ti, které potkáváme běžně v Praze a vůbec na západě. Takže taková je asi situace. Tak ono se běžně uvádí, že už uteklo před tou válkou 3 miliony lidí do Ruska z Ukrajiny. Ano, říká se to, já jsem slyšel i vyšší číslo, ale jak říkám, nedokážu ty lidi spočítat. Jsou to neuvěřené informace. Lidé se o tom baví, hovoří o tom mezi sebou, hovoří o tom se mnou, že je tady už několik milionů. Ti lidé dostali ruské pasy. Já sám tady vidím spoustu Ukrajinců, spoustu ukrajinských aut, tedy aut s ruskou SPZ-kou. Takže něco na tom bude, těch Ukrajinců tady opravdu hodně a nikdo jim neubližuje. Tak zeptám se tě na další věc, protože se nablíží 8. hodina. Jestli pak jsi se taky byl podívat ve válečném přístavu v Sevastopolu? Ano, tak ve válečném přístavu v Sevastopolu, tam jsem byl zrovna včera celé odpoledne i večer. Podařilo se mi tam setkání s jedním člověkem, který je původně Ital, žije tak na Krymu, oženil se tady. Jmenuje se Roberto, přezdívka Gelaty, protože on zde podniká již 13 let v oboru zmrzlinářství. A na Krymu jsou jeho výrobky, jeho zmrzlina v dostání je úplně v každém obchodě. Tak samozřejmě jsem si neodpustil s ním pohovořit na to téma, ptal jsem se ho, jak se mu tady podniká. On je takový veselý člověk, pořád se směje, mluvili jsme anglicko, italsko, rusky. A říkal, že žádný problém, že se mu daří, že kdyby to byl nějaký problém, tak by se mu nedařilo tak, jako se mu daří, protože je pravda, že on je v televizních reklamách vidět, jeho produkty jsou úplně všude, je to taková, dalo by se říct, celebrita, každý ho zde zná. Já jsem se ho ptal, jak se mu tady podniká poslední dobou pod vlivem těch sankcí. On říkal, hele, já tady podnikám pod sankcemi celou dobu, celých 13 let. A teďka se to jenom malinko zhoršilo, ale nic tragického, mně se daří dobře a ty sankce v podstatě nemají na mě jako na podnikatele vůbec žádný dopad. Což je ale v přímém rozporu s tím, co slyším v našich médiích,
že střední třída utíká z Ruska, že podnikatelé zde nemůžou díky sankcím utíkat, že jsou proti Putinovi, proti vládě, že se snaží opustit Rusko. Tak já jsem tedy nemluvil s více podnikateli, jenom s jedním za všechny, a ten mi dal úplně protichudné informace. A pokud mi někdo nevěří, já ten rozhovor mám celý nahraný na kameře, takže jak se vrátím do Prahy, tak ho samozřejmě zveřejním celý. Takhle se tady podniká zahraničním podnikatelům. Tady máme dotaz, jestli neznáš náhodou z YouTube reportéra Petrika Lancastera. Teď jsem nerozuměl úplně to jméno, ještě jednou, špatné spojení bylo. Patrick Lancaster. Ne, tak to osobně neznám tady, bohužel. Takže to je jenom taková dotaz, takový dotaz tady byl. Jinak, Milane, máme tady další dotaz, ani těch dotazů nebylo moc, takže se tě ptám, jakým způsobem jsi se dostal na Krym, když je známo, že tam se teďka normálně dostávat nelze, třeba letadlem? Ano, to je dobrá otázka, já na ně samozřejmě rád odpovím. Pokud v Praze někdo hledá letenku do Ruské federace, napíše tam jakékoliv ruské město, tak mu vyhledávač napíše, že letenka není dostupná. Ale dá se sem samozřejmě dostat několika způsoby. Já jsem použil způsob ten, že jsem si koupil letenku do Turecka. A v Turecku jsem musel přestoupit na letadlo, které mě odvezlo do Soči. Ale není tak jednoduché koupit si letenku na ruskou společnost, která lítá. Ta společnost se jmenuje Rasia, je to vlastně součást Aeroflotu. A díky blokacím na tento let nelze koupit letenku, kterou normálně zaplatím mojí českou kartou nebo normální měnou, ať jsou to eura nebo turecké liry. Ale někdo vlastně v Ruské federaci musí koupit tuto letenku a poslat mi. Já vlastně na tuto letenku, kterou mi někdo v Rusku za ruble nebo s ruskou kartou koupil, tak já na ně mohu přicestovat do Ruska v případě, že mám vízum. Nejčastěji to udělá osoba, která vám napsala pozvání do Ruské federace, nebo stačí mít kohokoliv kamaráda nebo známé v Rusku, aby vám poslal pozvání, ale musí k tomu koupit tu letenku. Jiným způsobem to bohužel nejde. Takže ani v Turecku na letišti nelze koupit letenku na tento spoj, protože ta společnost neakceptuje české platební karty a dokonce ani tureckou hotovost delivery. Takže já jsem sem přijel vlastně přes Turecko, kde jsem 2 dny čekal na spoj do Soči a ze Soči jsem potom jel ještě 80 km autem na Krymský poloostrov, konkrétně do Simferopolu. Tolik odpověď na tuto otázku. Tak já jenom dodám, že ono ani nejde posílat svoje soukromé peníze bankovním převodem do Ruské federace, protože se na to stahují ty sankce taky. Takže třeba teď, když tady jsou rusové, kteří, jak říkám, já jsem se o tom bavil, je tady ta paní 35 let, ale má ještě staré rodiče v Rusku a ona jim vždycky přispívá nějakou tu korunu, protože mají nízké důchody. No tak teďka jim nemůžou od vypuknutí toho konfliktu nikdy žádným způsobem poslat žádné peníze. Jo, nevím ano, proč. Tuto informaci mohu potvrdit, protože poslat peníze do Ruské federace je opravdu problém. Jediná skutná možnost, jak dát někomu, ať už dárek nebo někomu pomoct finančně, je přicestovat a ty peníze osobně přivést v peněžence. Eura nejlépe a vyměnit tady v některé bance. Jinak banky zde eura i dolary normálně přijímají, to je docela důležitá informace. Tak, Milane, protože nejsou žádné dotazy, takže já ti moc krát děkuju, nebudu tě díl zdržovat za tu hodinku toho povídání. My si, až se vrátíš, tak my si uděláme pořad tady u nás ze studia obsáhlejší i s tím. Ano. A takže teďka se sice trochu to spojení vylepšilo, ale nic moc. Takže já ti děkuju za to povídání, moc děkuju, že jsi si na nás udělal čas. No a přejeme ti určitě i s našimi posluchači, aby se ti tam nic nestalo, aby si se splnil to, co jsi měl, a hlavně, aby si se dostal v pořádku domů.
Ano, já slibuji, že se budu snažit dostat v pořádku domů. Zatím v tom nevidím žádný problém, pokud bude krymský moc stát a letadla budou létat, tak já určitě za několik dní domů. Já děkuji za tuto příležitost, že jsem mohl divákům, vlastně posluchačům objasnit některá fakta, vyvrátit z informace a naopak nějaké čerstvé informace přinést. Děkuji za tu příležitost a budu se těšit, až se vrátím, že se setkáme a opět si budeme na to téma povídat. Já taky. Takže ještě jednou a dobrou noc. Tak a vážení přátelé, my si teď dáme čtvrt hodinky přestávku, Martin tady pustí nějakou muziku a o 8:45 budeme pokračovat v pořadu Nad dopisy posluchačů, to znamená, že můžete volat nebo psát SMSky na známé číslo do studia Beta. Ale to až o 8:45. No a budeme se zabývat vnitropolitickými, tedy českými problémy a vůbec toho, co tam vždycky říkáme o tom, co se tady u nás děje. Takže budu se těšit na vaše připomínky, na vaše dopisy, na vaše SMSky, no a eventuálně i na telefonáty. Ode mě je to teď zatím všechno a ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Tak ještě jednou dobrý večer, vážení posluchači, vážení přátelé. Dnes jsme měli Nad dopisy posluchačů zpestřené přímým přenosem z Krymu a ani ne ze Sevastopolu, protože Milan Zadělák byl na cestě někam do nějaké Jevdokie, takže to bylo zpestření a já bych se teď chtěl jenom s vámi podělit o to, co jsme zjistili teď o víkendu, protože jak jistě víte, my jsme v loni po tornádu udělali sbírku a vy jste byli naprosto fantastičtí, protože jste dali hodně peněz, které my jsme přivezli v hotovosti dvěma rodinám, která ona to byla jedna rodina, rodiče a ženatý syn a snacha s dětmi, kde měli na jedné parcele dva domy a oba spadly. Takže my jsme tam vezli ty peníze a chtěli jsme zjistit osobní návštěvou, je to teda daleko, ale my jsme tam přece jenom ji vyrazili, jak si s tím strašlivým tornádem ty dvě rodiny poradili. Takže zaprvé tedy ty všechny vesnice, kterými jsme projížděli před rokem a byl to obraz zkázy, to byla apokalypsa, kdy jsme kolikrát jezdili přes trosky, které tam byly na silnici a nebyly ještě ani odklizené a my jsme přesto museli přejíždět, takže jsme teda využili to, že jsme měli vysoké auto, SUVčko, takže jsme to přejeli v pohodě. Tak tentokrát už ty vesničky byly většinou opravené. Tu a tam se ještě dodělávaly fasády a nějaké věci. A jestli si pamatujete, tak jsme vám říkali před rokem, když jsme se vrátili z Mikulčic, že největší takový drastický dojem na nás udělali starší manželé v důchodu, kteří se drželi za ruce a sledovali spolu s námi tedy, jak jim ty těžké stroje bourají do základu jejich dům. Bylo to něco příšerného. Tak samozřejmě my jsme tam přijeli teď po roce a tak ten dům není ještě dodělaný, staví ho, protože ti lidé jsou staří, už by to nezvládli, takže jim to pomáhají dělat zřejmě nějaký přátelé, takže ten dům se ještě staví. Jinak ty dvě rodiny, kterým jsme mi pomohli, tak ty už mají domy opravené, domy postavené znova, omítnuté, zateplené, ale ještě nemají fasády. Tak když jsme se bavili s těmi staršími, tak nám říkali, že na ty fasády si musí našetřit, a že teda jakmile budou, takže postupně nejdřív jeden ten dům a potom druhý ten dům obléknou do těch fasád. Jinak ty domy jsou kompletně nově postavené,
Říkali mi ti majitelé, že museli v obou těch domech, že museli vyměňovat všechno, takže opravdu to bylo v podstatě nová stavba. Tak mám tady telefonát, tak vemu telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Blišáková, ano. Dovolala jsem se do studia Beta? Ano, dovolala. Dobrý večer, Blišáková Taďara. Já vás poslouchám a nedalo mi to, nebylo to toho pána Milana z Jevpatorie. Prosím, rozstupte si rádio, jestli můžeme poprosit. Ano. Totiž my tady slyšíme rádio a tam je zpoždění, takže když musíme... Ano, tak, už jsem to vypla. Tak, dobře, teď můžeme, teď už se budeme slyšet normálně. Že ten váš... Zapla jsem se vás trochu později, vždycky vás poslouchám velice pozorně, protože jsou to pro mě novinky. A vy jste uvedl, nebo zopakoval, že ten váš host Milan jede někam do Jevdokije. Na Krymu je Jevpatorie, přístav, město lázeňské. No, on říkal, do Jevdokije je to nějaká obec. No, Jevpatorie, Jevdokije určitě ne. Napsal mi to takhle, takže jsem to říkal tam, co mi tam psal. No, nevadí. Dobře, mohlo se klidně stát, že já se... To... Ale ono to není na Krymu, on jde do toho teďka, do Ruské federace. No, však právě, z Krymu do Ruské federace. Nevadí, je to zajímavé poslouchání, nebudu vás dále zdržovat, děkuju moc. Naschledanou. Naschledanou. Tak, já se vrátím k tomu, co jsme zjistili. Tak opravdu tam ty domy, které tam to tornádo poničilo, tak se museli kompletně předělat. Já jsem si původně myslel, že se tam třeba nechá v části toho domu, že se tam může nechat třeba teplovodní nějaký... To, ne, muselo se to dělat kompletně všechno nové. A ty příspěvky od státu, tak ty byly v podstatě tam, jak mi říkali ti lidé, mizivé, to byly malé, že si museli na to vzít ještě úvěry. Takže asi takhle. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý den, pane Kapale. Michal Plzeň. Jak byla zmínka při rozhovoru s panem Zadělákem o tom novináři Patriku Lancasterovi z YouTube, tak to je bývalý příslušník námořní pěchoty a není je to novinář, čili není to žádný neziskovkář a točí prostě z místa konfliktu reportáže. A já jsem na novinkách na něj dal v diskuzi odkaz a okamžitě mě trvale zablokovali. Ano, já teda... Poslali mi taky obvinění prostě z toho schvalování trestného činu popírání a ospravedlňování genocidy. Ano, oni nic jiného neumějí. No, zřejmě asi informuje pravdivě. Ano, je to směšné, protože no. Naprosto směšné, protože každý rozumný člověk ví, že nikdo z nás nepodporuje žádnou genocidu, oni to píšou genocidy já, jo, nikdo to nepodporuje, nikdo to ani nespochybňuje, ale říkáme fakta, která se jim nehodí do krámu. Přesně. Jo, takže, no a podle právníků, pokud by soudy soudili opravdu podle práva, neříkám podle spravedlnosti, ta tady dávno není, podle práva, tak by se jim museli těm obviněním vysmát. Přesně. Já jsem vůbec se ničeho jiného nezmínil, jenom jsem dal odkaz. Jo? Pouze, a napsal jsem tam ještě, aby si lidi udělali obrázek, jo? Protože tam přímo dělá rozhovory s těma lidma místníma, kteří žijou v těch rozmlácených domech a říkali, kdo ty domy rozmlátili, no a rozmlátili Ukrajinci samozřejmě. Já jsem to viděl, ta videa, jenom jsem si neuvědomil, jak se jmenovalo. Teďka už jsem si to uvědomil, já jsem ta videa viděl taky některá. Jo. Tak díky moc za... Díky moc.
No a držte se. Taky, mějte se hezky, naschanou. Mějte se, naschle. Vidíte, vážení přátelé, jaká to je tady svobodná demokratická země. Nejenom, že jsem obviněn já za to, že jsme se tady bavili o Katyni a že ty výsledky archeologické, patologické a historické vůbec neukazují tak, jak je to tady prezentováno. Nicméně jsme řekli, že by se to mělo otevřít jako historikové a vědci a badatelé. Tak to už byl pro policii, pro ten UONCZ, tak ústřední, já nevím, jak se to, já tomu říkám, že to je politická policie, tak to byl důvod k obvinění. No a tady, jak vidíme, jak jsme slyšeli, tak důvod k obvinění byl i ten, že někdo dal pouhý odkaz. Tak, další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan Zeselská, zdravím, pane Kapale. Zdravím. A Martina taky. Dobrý. Chtěl jsem vás strašně pochválit za neskutečný jako napad s tím panem Zadělakem. To Česká televize vám může jenom přímo smeknout s rozpočtem 7 miliard. Taky perfektní přímo z válečné zóny. Fakt perfektní. Super, jako ty informace tam z té, jako z té oblasti, vlastně od teďka to není válečná zóna, že, ale toho a super, jako perfektní. Martina vždycky, jako musím dát za mu hudbu vždycky pochválit, ale chtěl jsem vás ještě se zeptat, jestli budete mít nějaký kontakt jako na politiky SPD, což máte, jestli byste apeloval, aby toho Gazdíka a to není člověk, ten Gazdík a ten Polčák, oni si vzdali jako na úkor, ale ty svoje platy, znači poslanecký a europoslanecký, jim pořád půjde. No, protože tady není, pane Bohdane, tady není zákon, který by jim to sebral. Tady podle zákona člověk, který je zvolen kamkoliv, jak do Evropského parlamentu, kde má 500 000 měsíčně, no tam má přesně asi 400 tisíc i s tím, když je v nějaké té komisi. No, a nebo jestli je zastupitelem nějaké obce, kde mají 150 obyvatel, tak neexistuje možnost ho odvolat. Tam, no, ale hlavně, tam, že... No, jestli chtěl se zeptat, že paní Maříkovou chtěli vydat, jako, že už jdeš odvolávat taky všechny ty, a že jestli aspoň něco takového, bo to je fakt smysl Ne, u paní Maříkové to je tak, že paní Maříkovou nevydala sněmovna, tudíž ke stíhání, protože má imunitu. No a okamžitě, jakmile skončil její volební mandát, tak se policie ozvala, protože jakmile skončí ta poslanecká imunita, tak by ji okamžitě zažalovali, jenomže paní Maříkovou lidi opět zvolili do poslanecké sněmovny, takže oni už o to vydání nepožádali. Ale aby to někde furt, jo, mluvte. Ale nikdo ji nemůže odvolat, stejně tak, jako nikdo nemůže odvolat Polčáka, Gazdíka. Oni se musí totiž vzdát sami mandátu, to je jediná možnost. A jedině sami, že by se... Tak ano, jedině sami, anebo takže... umrtí. Aha, jo, když člověk umře, tak ten mandát přijde, ale anebo se ho vzdá. Jinak no, neexistuje. A soudnost taky ne, takže to tam budou asi do konce toho... Do konce volebního období tam budou, ano. Ano, budou. Na to poukazovat. Takže díky za perfektní pořád a fakt se to měl perfektní napad s tím Milanem a klobouk dolů před vama a perfektní, držte se a zdravím všechny. A díky se moc, mějte se. Naschle. No teď podle některých voličů z koalice Spolu se vlastně nic nestalo. Tak já se tady... Tak další SMSky tady nejsou, tak já se vrátím k politice, co jsem tady chtěl říct. A to o tom, o té naší slavné Adam Pekary. Jestli pak víte, proč ona tak najednou přišla s tím, že se má prodat Budvar. Ono se jim vůbec nejedná o peníze jako státu, že by se to prodalo a stát, že by si tím zakryl nějakou díru. Oni si tisknou peníze, jak chtějí. Stejně tak to dělá Evropská banka, si je tiskne eura, nebo je tam virtuálně vyrábí. Stejně tak to dělají ve Spojených státech. Ale já jsem 100% přesvědčený a dokonce jsem už četl o tom nějaké materiály, že ona byla asi oslovená eventuálním zájemcem
o to, aby se aby se zasadila o prodej neboli privatizaci neboli ukradení jeho českého Budvaru. A to znamená ohromné, ale opravdu ohromné provize. Kdyby se jí to podařilo a dotáhla prodej Budvaru, opravdu, kdyby jsme se ho zbavili, což by byla strašná škoda, řeknu za chvilku proč, tak se domnívám, a znova říkám, tyto informace se nedají ověřit. To nelze, nikdo to neřekne, že ano, ano, my dáme tolik a tolik milionů. Ale většinou jsou ti politici zabezpečení do konce života. A právě proto, aby to dělali, tak dostávají tolik peněz, aby potom, kdyby náhodou nebyli zvoleni, tak aby nemuseli jít taky, nedej bože, pracovat. Takže jinak, prosím vás, Český Budvar nebo jeho Český Budvar do státního rozpočtu dává průběžně každý rok velmi pěkné peníze. A kdybychom to prodali, tak okamžitě rychle dostane stát větší počet peněz, ale když to rozpočítáte na delší časový úsek, tak na tom každá privatizace státního podniku, který dával peníze do rozpočtu, tak byl ztrátový. Podívejte se, my jsme prodali třeba Škodovku Němcům za pakatel tehdy. Opravdu za pakatel. A za ta léta, kolik Němci vydělali na dividendách u nás nezdaněných peněz. Ty dividendy by šly, bývaly do státního rozpočtu. No a proto jsou tady strany a v podstatě jedna tady strana je jediná, která je ve sněmovně SPD, která se snaží o to, aby se zestátnily strategické firmy a strategické suroviny, aby si je stát podržel. Prosazoval to už Karel Janko, hovořil o tom ekonom Karel Janko, který tvrdil, že aby stát byl prosperitní a nezadlužoval se tak, až se z toho nikdy v životě nevyhrabe, tak by bylo potřeba zestátnit strategické podniky, jako je energetické podniky, znamená elektrárny, všecky, voda by se měla vrátit pod stát a vyházet velolí a ty další firmy. Měly by to být nerostné suroviny a průmysl. Hlavní průmyslové fabriky. No ty už tady v podstatě nemáme. Takže každý, kdo takhle privatizoval, tak ten politik, který mu to hodně, řekl bych, usnadnil a prosazoval, tak na tom nikdy nebyl škodný. Já teda od roku 89 neznám jediného politika, který by se živil normální prací to, co uměl. Protože Sobotka byl sice právník, ale právničinu nikdy nedělal, takže to neumí, takže teďka dělám nějaké neziskovce, pan Hamáček dělá nějakého poradce ve zbrojní firmě a pánové, třeba pan Paroubek, pan Topolánek, to jsou fotovoltaičtí baroni, elektrobaroni, a takhle si oni zabezpečili na důchod nebo na tu dobu, co nejsou v politice. A obávám se, že ten nesmyslný návrh na prodej Budvaru od Markéty Adam Pekary, tak že měl tento podtext. Protože jinak si to nedovedu představit. Další věc, dneska jsem se doslechl, nebo dočetl, že na Praze 10, myslím, že to je na Praze 10, tak odvolali starostku a místostarostu. Ta starostka je za STAN a je i senátorka a znova kandiduje na Praze 10 z tom okrsku na senátorku, protože byli napojení na pana Hlubučka. A
Tam se hrozně lidi rozčilovali v diskuzích, že ta paní starostka byla dobrá. Víte, pokud tam nejste, tak to nemůžete vědět. Nicméně, jakékoliv napojení na člověka z politiky, který je zároveň mafián, tak je to Kainovo znamení a ten člověk je nedůvěryhodný a měl by být odvolán a odstoupen být. Takže já jsem moc zvědav, tak tam se rvali o kost, hozenou do kostela ve formě starostky a místo starosty samozřejmě další ODS a Piráti a ještě se tam mezi sebou porvou, protože koryto je koryto, co si budeme povídat. Nicméně by měli být odvolání, pokud to je odvolatelné. A znova opakuji, rada nebo zastupitelstvo může odvolat podle zákona 368 o obcích, může odvolat, zastupitelstvo může odvolat celou radu a celé vedení města a může zvolit jinou radu a jiné vedení města. Ale ani ty odvolané starosty, místostarosty a radní nemůže také zbavit mandátu, protože volebního mandátu podle našich zákonů opravdu se člověk musí jedině vzdát, tedy abdikovat, a aby o něj přišel, a pokud to neudělá, tak je tím zastupitelem, poslancem, senátorem, europoslancem až do konce volebního mandátu, a i kdyby už tam neudělal ani zanehet práce, tak mu náleží přesně peníze, které bere. Takhle zní naše zákony. A právě tady proto se brání jako čert kříži návrhu SPD, aby byli za prvé politici odvolatelní a za druhé, aby byli odpovědní za své činy. Tady u nás zastupitel, politik, poslanec, senátor, kdokoliv udělá státu ohromnou chybu, a otázka je proč, většinou jsou to samozřejmě všimné, a není za to nějak trestaný. Jedna výjimka tady existuje, zastupitelstva, protože je už tady několik případů, že je policií vyšetřováno několik celých zastupitelstev, které hlasovaly, nebo která hlasovala, ta zastupitelstva, v rozporu s dobrými mravy a jako se choval jako špatný hospodář. Takže jsou případy, kdy se vyslýchá část zastupitelstva, která prodala hluboko, hluboko pod cenou lukrativní pozemky, ale nejsou vyslýchaní ti zastupitelé, kteří hlasovali proti tomuto prodeji, právě z toho důvodu, že to bylo nízké. Takže tady je jediná výjimka a nemusí to zastupitelstvo souhlasit se stíháním části nebo celého zastupitelstva. Na rozdíl od poslanecké sněmovny a senátu, kde mají imunitu, na rozdíl od zastupitelů, ti nemají žádnou imunitu, tak tam musí souhlasit sněmovna nebo senát s vydáním ke trestnímu stíhání. Takže tady si to rozhodli na té Praze 10, si to rozhodli sami ti zastupitelé, no a odvolali půl roku před koncem volebního mandátu, odvolali starostku a místostarostu, ale stejně tak by mělo hnutí STAN mít sebereflexy a odstoupit ze všech vládních postů, včetně ministra vnitra, a ten především by měl být teď, by měl rezignovat, když je stále čím dál tím víc jeho členů zapletených do mafiánské skupiny zlínsko-pražské skupiny Hlubučka, Redla a dalších. A
premiér, ten vicepremiér a ministr vnitra Rakušan je ve střetu zájmu jako hrom. Jestliže někdo byl někdy ve střetu zájmu jako hrom, tak je to právě on. Jenomže, jak je známo, tak tito lidé nemají nejenom politickou, ale ani lidskou slušnost na to, aby vyvodili z tohohle toho důvody. A budou ovlivňovat, zatloukat, jen aby tam u těch koryt vydrželi až do konce volebního mandátu. Tak já se podívám tady na SMSku. Tak já tady nemám brejle. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Chtěla bych se vás a vašeho hosta zeptat, zdali víte něco o tom, že Řecko minulý týden opustilo EU, ta prý zavedla tvrdou cenzuru, aby se to nedozvěděli ostatní členské země. Děkuji vám za jako vždy super vysílání. To Tomanová, Marko Fujinová většina. Já jsem tohleto už slyšel, jak dlouho, už je to strašně strást práva. To už se tady hovořilo asi před dvěma měsíci, že Řecko vystoupilo. Prosím vás, není to pravda. Protože kdyby jeden stát vystoupil z Evropské unie, tak by se to ta média určitě musela o tom zmínit a taky by se zmínila, protože to by v podstatě změnilo celou strukturu Evropské unie. Takže na tyto informace moc nevěřte, že by, já si myslím, že ten, kdo má našlápnuto a klidně řekl, že by klidně odstoupil nebo vystoupil z Evropské unie, tak je Maďarsko. Protože Maďarsko si nenechá Evropskou unii do všeho kecat a neposlouchá jak poslušný pejsek jako my. No to je taková pohádka, tohle to spíš. No. Dobrý večer. Už od 90. říkám, nechcete pracovat na svém, tak pracujte na cizím. A tak to také dopadlo. Antonín z Uherského Brodu. Samozřejmě, když někdo nechce pracovat na svém, protože třeba taky nemá možnosti, aby pracoval na svém, no tak mu nezbývá nic jiného, než aby pracoval jako námezní síla, to znamená síla u někoho jiného a za peníze. Je to tak, ale víte, já nejsem ten, který by říkal, že každý má možnost se dát nás do soukroma. Není to pravda. Jsou lidé, kteří jsou velmi schopní, velmi vzdělaní, ale nemají obchodního ducha a když se pustili do nějakého obchodování, i když to byli členové menzy, tak to dopadlo tragicky, protože a na druhou stranu jsou lidé, kteří nemají žádné vzdělání, ale mají vrozeného obchodního ducha a těm se v tom podnikání daří. Jako velmi řázný příklad lze uvést už dost dlouho zesnulého Mirka Mílu Ransdorfa, který měl snad nejvyšší IQ v střední Evropě, chodící encyklopedie, věděl toho strašně moc. On, představte si, že on uměl asi 6 nářečí němčiny, jo, po různých evropských koutech. Pustil se do podnikání a prodělal kalhoty, protože to neuměl. Nebo si vemte, na druhou stranu jsou lidé, kteří nemají žádné vysoké vzdělání, koupili si jedno nákladní auto a dneska mají dopravu o 50-60 nákladních aut a mají milionové obraty. A to byl případ mladého kluka v 90. letech tady z vesnice, který neměl, přišel o práci, tak si koupil AV, začal s ní jezdit pro nějakou firmu. No a dneska už má asi 60 nákladňáků a má velkou dopravní firmu, jezdí po celé Evropě. A přitom to byl vyučený automechanik, to znamená žádné vysoké vzdělání, ale měl obchodního ducha a věděl, jak se podniká. Takže já bych nevyčítal těm lidem, kteří
hold dělají na cizím, tedy pro někoho, můžou to být schopní lidé, ale hold nemají toho podnikového, podnikatelského ducha. Je to tak, je to tím. Tak SMSky tady žádný nejsou, tak já bych se zmínil ještě o jedné věci, která se mě v posledním týdnu, tak říkajíc, dotkla. A to je příprava nového zákona o cenzuře. Oni chtějí tady, a připravuje to Evropská komise, připravuje se to tady u nás, oni nám zkrátka chtějí všem zavřít ústa. Pokud se tohleto podaří, tak to bude poslední kapka k tomu zbytku demokracie, který tady máme. A jestli se jim podaří, vážení přátelé, a já se obávám, že podaří prosadit korespondenční hlasování, pak se tato pětikoalice podvodníků, mafiánů, tak se tam udrží i do příštího volebního období, protože zmanipulují volby. Podívejme se na Donalda Trumpa. Jak se to dá zmanipulovat? Já se toho obávám. Nicméně to neznamená, že bych říkal jako někteří, nemá cenu chodit k volbám. Má. Víte, český člověk a vůbec člověk v Evropské unii má v současné době strašně omezené možnosti vyjádřit svůj názor. Od Švédska po Polsko. Od Lisabonu, řekněme, po Oslo. A jediné vyjádření názoru, jakési referendum, jsou volby. My jsme v těch volbách neuspěli. Jako voliči, jako český národ, jsme v loni v říjnových volbách propadli na celé čáře. Já vím, tady jsou dopisy, které SMSky mi psali, že ne všichni, a já nevím, je to pravda, samozřejmě, čest výjimkám, ti, kdo hlasovali tak, jak hlasovat měli, ale uvědomte si jednu věc, propadlo milion hlasů. Milion lidí hlasovalo pro strany, o kterých se dalo předpokládat, že se do sněmovny nedostanou. A proto to s tou naší politikou dopadlo tak, jak to dopadlo. Právě pro ten milion hlasů propadlých. Teď budeme mít volby do obcí a měst. Tady to vidíme na tom pražském magistrátu. Mimochodem měl by rezignovat i pan primátor Hřib, protože měl svého náměstka, který byl mafián, zločinec, a odpovědný za to je zase podle zákonu o hlavním městu Prahy, zase pořízené je odpovědný primátor a ten by měl být okamžitě by měl rezignovat. Ale i na zastupitele a úplně odejít kanálama. A tady vidíme, kolik těch peněz v těch obcích protéká. Já to znova opakuji. Máme více jak 6,5 tisíce obcí a každá má rozpočet. Část toho rozpočtu si získává sama, to znamená třeba zdaní nemovitostí od podnikatelů a tak dále, ale část těch peněz dostává ze státního rozpočtu a ty obce mají několikanásobně větší rozpočet. Mluvím o obcích od Prahy, počínaje po sebe menší vesničku tamhle někde na Šumavsku. Tak to je mnohem větší rozpočet, než mají všechny ministerstva dohromady. A jestliže dopustíme, a já to viděl na vlastní kůži, jestli dopustíme, aby se na ty radnice dostali takový hlubučkové a redlové a další takovýhle šizuňkové mafiáni, tak na tom budeme býti my všichni, co žijeme v té které obci. Ale pokud si dáme pozor a zvolíme tam lidi, kteří opravdu, ale opravdu to myslí s tou obcí dobře
a nejedná se jim jenom o nějaké smradlavé vlastní peníze a zisky z toho, tak ty bychom tam měli podpořit a ty bychom měli volit. A znova říkám, volby do komunální volby, tedy do obcí a měst, jsou nejdemokratičtější volby u nás, protože si nemusíte vybírat jednu stranu. Můžete si vybrat jednu stranu a tu stranu volit celou a dát tam ještě 4, nebo kolik jich tam můžete dát, těch preferencí. Ale můžete udělat i to, co udělám vždycky já v komunálních volbách, že u nás máme 21 zastupitelů, takže já kroužkuju 21 lidí, které znám osobně a o kterých jsem přesvědčen, že budou ten svůj mandát vykonávat poctivě. Někdy se spletu, to se nedá nic dělat, ale většinou ne. A to vám radím taky. A hlavně, nikdy osobně bych nevolil nikoho, kdo se schová do městských uskupeních z té stran té pěti koalice. Jakmile se tam dostanou, tak budou krást. Tak a ještě poslední záležitost, a ta se teda dotýká Svobodného rádia. Já, vážení přátelé, Svobodné rádio je tým. My jsme tým, který drží při sobě, pracujeme, co můžeme a jsme vůči sobě v podstatě velmi korektní a spravedlivý, i co se týče financování. A každý z lidí, z našich posluchačů, kteří napíšou, že chtějí podpořit jednoho, nebo druhého, nebo jiného, teď naposledy se to objevilo u Zdenka Chytry, že nechce dávat peníze celému rádiu, chtějí dát Zdenkovi Chytrovi. Tak to jsou lidé, kteří dělají rozkoly v partě, aniž by si to uvědomili. Vysvětlím vám to, tak to je. Zdeněk Chytra je skvělý kluk, mám ho moc rád. Bez Svobodného rádia by mohl akorát dělat svý blogy. Protože udělat ty studia, tak to stojí veliké peníze. A na ty se vybírají ty peníze. Ale taky by neměl takovou sledovanost. Takže Zdeněk je férový kluk, ten by to v podstatě nepřijal, ale to jsou lidé, kteří, a já jsem přesvědčen o tom, že to je záměr, aby se udělal mezi tím týmem rozkol. My tady máme jeden účet a spravedlivě ty peníze používáme pro všechny v jejich, řekl bych, prospěch a nehrajeme si na svým vlastním písečku. Já vám to řeknu už jenom tak, já, když si někdo objedná ty mé audioknihy, tak i ty peníze, které to stojí, ta audiokniha, tak nejdou na můj účet. I když ta kniha jsem ji napsal a namluvil já. Jde to na společný účet, protože to někdo musel udělat jako audioknihu, protože to někdo musel poslat, protože to někdo musel zadministrovat. A tak by člověk se styděl, kdyby si za to měl vzít peníze sám. Prosím vás, jestli nechcete roznášet rozkoly, tak posílejte peníze, za které jsme vám všem vděční. A znova děkuju, blíží se konec měsíce, děkuju všem dárcům, kteří jste nám dali, především inženýru Milošovi, nemám právo říct celé jeho jméno, který nám poslal částku, ze které jsme šli do kolen. Děkujeme moc. A kdybyste si chtěl, pane inženýre Miloši, zahrát nějakou písničku, tak vám bych ji zahrál třeba 5 těch písniček. Hrozně rád. Tak všem děkujeme, ale máme tady jeden účet pro nás, pro všechny a žádný jiný účty, žádné jiné placení někomu do kapsy se ve Svobodném rádiu, na rozdíl od jiných,
se tohleto neděje. A pokud bych se já osobně dozvěděl, že někdo z našich spolupracovníků, kolegů, si na tohleto začne hrát a začne si nechávat posílat peníze na svůj účet od svých příznivců, tak vám garantuju, že půl vteřiny potom, co bych se to dozvěděl, tak by ten člověk ve Svobodném rádiu nebyl. To vám garantuju. Takže prosím vás ještě jednou, nedělejme rozdíly. My to děláme naprosto spravedlivě a když se zeptáte kohokoliv ze Svobodného rádia, Martinem Dukátem počínaje, Soňou, Monikou, Ivanem Votavou, přes s Jenkem Chytrou konče, tak vám řeknou všichni, že to děláme maximálně otevřeně a spravedlivě, co se týče peněz. Moc a moc si na to dáváme pozor. Takže asi tak. Já si myslím, že to je všechno, co jsem vám dneska chtěl říct. A jenom takové upozornění pro ty, kteří se... Já se podívám, jestli tady nemám ještě nějakou SMS-ku. Jo, tak je tady ještě jedna, tak se na ní podíváme. Dobrý večer. Chtěla jsem se zeptat, jestli nemáte obavy z našeho předsednictví v EU, s naší války chtivou vládou Fialový hujer deklaroval, že jeho prioritou bude válka na Ukrajině. Od začátku konfliktu nám tvrdil, že jsme ve válce, fanatizují národ, médií, takže mám obavy, že nás opravdu do toho zatáhnou. Díky, Dorka. Paní Dorko, já mám ten strach taky. Já mám ten strach taky. Protože se obávám, že nic jiného si pan Fiala nepřeje, než aby nám tady lítali nějaký rachejtr na hlavy. Nevím proč. A co se týče toho našeho předsednictví, prosím vás, oni budou poslouchat stejně tak, jako poslouchají. Snad si nemyslíte, že by se tady pan premiér Fiala rozhodl sám od sebe. Ten vždycky dělá jenom to, co dostane nařízeno. Vždyť si to vemte po volbách, jak dlouho se nic nedělo. A protože si museli dojet pro notičky, aby vůbec věděli, co mají dělat. Ani 2-3 měsíce nedělali vůbec nic, protože nevěděli, co mají dělat. Takže za našeho předsednictví to bude úplně stejné jako za jiného předsednictví, protože všichni dělají jenom to, co dělají. Tak a teďka úplně na závěr, vážení přátelé, ve středu od 17 hodin se v Praze na Újezdě bude předávat už 7. nebo 8. teď si nejsem jistý, Kramériova cena. Ty Kramériovy ceny vymyslel a budu mít o tom pořad s otcem zakladatelem Petrem Žantovským, pan Žantovský a pan, myslím, že to byl Standa Novotný, pro ty, kteří se velkou měrou zasloužili o vlastenectví a o sdělování pravdy. No a my jsme tam nikdy nebyli, takže letos jsme se rozhodli, že ve středu od 17. hodiny do 18.30, tedy do 6:30, uděláme přímý přenos předávání Kramériových cen v Praze a od 18.30 si veme až do 21. pořad Zdeněk Chytra, protože má tolik informací, které nestačil minulý pátek všechny říci, takže v tom bude pokračovat. Takže jenom pro vás, kteří budete doma, budete mít chuť, tak se poslechněte na tom ten přímý přenos z těch předávání Kramériovy ceny, protože tam bude vystupovat, kromě Petra Žantovského, co já vím, tak tam bude taky Jaroslav Bašta a budou tam další, myslím, že tam bude Stanislav Novotný, takže tam budou mít kratší projevy a já si myslím, že tyto lidi je dobré si poslechnout. No a potom, až to se skončí, ta oficiální část podle času, tak bych tam ještě rád udělal pár rozhovorů s těmi přítomnými, kteří tam budou.
Tak, no a to je ode mě pro dnešek asi všechno. Já se s vámi loučím z tohoto dnešního pondělního pořadu, který byl dělený, polovička byla přímý přenos s válečným televizním pracovníkem Mexické televize, to jsem možná neřekl. Milan Zadělák pracuje na zakázku Mexické televize. Takže ho tam vysílá Mexická televize, jeho placen Mexickou televizí, natáčí a posílá to a je to vysíláno v Mexiku, jejich hlavní největší televizí státní. Takže ode mě je to, vážení přátelé, úplně všechno. Já se s vámi pro dnešek loučím a přeji ze studia Beta dobrou noc.